kteří už dlouho čekali, až se jim narodí potomek, dědic trůnu. Jednoho dne nastal ten šťastný okamžik. Au, králi, zavolejte doktora! Myslím, že mi Miko je na cestě! Au, tady plaže, Narodila se mi dcera a budeš se jmenovat po mně. Blaženka. Po několika měsících chystali se v království na křtiny. Nezapomněli pozvat ani místní kmotry sudičky. Pozvánky poslali sudičkám SMS-kou, jenže nevěděli, že jedna z nich se změnila telefonní číslo, takže jí SMS-ka nepřišla. Milá Blaženko, přeji ti, abys byla inteligentní. Vystudovala vysokou školu s četným diplomem a dostala práci manažerka mezinárodních firm. Přijmi ode mne sponzorský dar v podobě Apple iPhone SE s neomezeným voláním a internetem, který obdržíš v den tvých 18. narozenin. Milá Blaženko, přeji ti, abys byla krásná, jako já. Abys měla kolem sebe samé úspěšné muže, jako já. A mohla si koupit vše, co se ti líbí. Přijmi ode mě sponzorský dar, protože zlaté kreditní karty, která se ti aktivuje den 18. narozenin. Najednou se rozrazily dveře. Princezně se přiblížila třetí sudička, ta omlem nepozvaná a povídá. Protože mě tvý rodiče zapomněli pozvat na křtěn, tak se jim pomstil. Den tvých 18. narozenin zemřeš, protože se udusíš kaštanem. Láska je silnější než smrt. Svítil jak svíce růžový keř, však někdo tam kránu odťal ty šípky, nevzejdou mít. Princezna Blaženka měla krásné dětství, měla zábavy v televizi a her na počítači. V každém pokoji královského paláce byla plazmová televize s více než 100 programy. A je to gól! Když se blížil jejich 18. narozenin, král a královna dali pokázat všechny kašany v království, aby se ujistili, že princeznička se žádným neudusí. Zapomněli však, že v Kauflandu prodávali čokoládové kaštany. Králi, myslíte, že když široko daleko není jediný kaštan, tak hrozí Blažence nějaké nebezpečí? Určitě ne, můžeme vytvořit začít s narozenou oslavu. Nebojte královnu. Jak svíce růžový keř, však někdo tam kránu odťal ty šípky, nevzejdou více, nevěř či věř po šípkových růk. A tak se také stalo. Do paláce začali vozit spoustu jídla, pití, židlí a svět, aby si všichni hosté měli kam sednout. V tom pracovním mraji si nikdo nevšiml staré, nenápadné ženy, která se nepozorovaně dostala do zámku. Blaženky komorní zrovna zléval na balkoně květiny a celou konverzaci slyšel. Opatrně se schoval za závěs, aby ho žena nenašla. Slyšela jsem, že dnes patří své 18. narozeniny a má dcera přinesla osobně dál tyhle jedné kaštánky do soudňové stanice Kauflandu. To jste hodná, moc vám děkuji. Mám na čokoládu strašnou chuť. Nedám se také, ale tak kousek si dám s vámi, princezničko, abych neurazila. Věděla totiž, že kdo v tu chvíli bude stát v přítomnosti princezny, tak neusne, protože má imunitu. Když si princezna kousla do čokolády, zabrávorala, upadla na koberec, usnula a s ním celé království. Jen komorník neusnul, protože stál schovaný za závěsem. Vylezl ven, až když cizí žena potichu odešla z pokoje. Přistoupil k princezně, přemýšlel a dostal nápad. Ten den zrovna přivezli PPL narozeninové dary od hodných sudiček a byl mezi nimi i mobil s červeným lékem. Vytvořil si účet na Facebooku a
napsal vzkaz do ostatních království. Hledá se princ, který nemá alergii na čokoládu, vysvobodí princeznu a celé království z věčného spánku. Tečka odeslal. Však někdo tam kránu odťal ty šípky, nevzejdou více nevěř. Ozvali se dva princové, kteří byli ochotni přijet hned druhý den. Komorník doufal, že jeden z nich bude rychlejší, jinak se o princeznu poperou. Když druhý den dorazili oba skoro ve stejnou chvíli, komorník se trochu vyděsil. Jeden se mu líbil víc, tak ho poslal zadním vchodem do paláce a tomu, co byl trochu tlustý, dal být rychlejší a byl Řeka tiše zpívá, koně nesou v řívách, tu píseň tam dál. Když princ viděl princeznu ležet na zemi v nádherných šatech, hned se do ní zamiloval a udělal si s ní selfiečko. To dal na Facebook a napsal: Právě jsem se zamiloval a budu se ženit, ale princezna to ještě neví, protože spí. Pak ji políbil a princezna pomalu otevřela oči, pohnula se a usmála se na prince. Zároveň se probudilo celé království. O šípkových hůřích, po nich se mi stýská, i ten vítr v břízkách mi zpívá a hrá. Král a královna se rozhodli, že zabijí dvě mouchy jednou ranou a kromě narozeninové oslavy uspořádali zároveň i zástupy princezny Blaženky. Kromě dortů se podávaly jako dezert čokoládové kaštany. Do roka a do dne byla svatba a narodilo se malé princátko, kterému dali jméno Kaštánek. zvonec a plátky jako